Takže čaute, tady je Duo Games a vítám vás u dalšího videa. Teď to bude takový tutoriál, jak si vytvořit vlastní logo zdarma. Takže naťukáme www.pixlr.com, klikneme na Pixlr Editor, vytvořit nový obrázek, tady si můžeme nastavit název a velikost, já to nechám tak, jak to je asi. Tady klikneme na takový obdélník, klikneme, což je pozadí, tady si zvolíme, jakou chceme barvu, já dám třeba modrou. A pak to takhle natáhneme, jak chceme, můžeme jakým chceme směrem. Prostě jak se nám to bude líbit, různě. A to dám normálně takhle. Tak, teď klikneme na takový velký tiskací A, klikneme na to pozadí a napíšeme, jaký chceme text, já napíšu třeba test. Tak, dám si velikost, jakou chci, já si dám tady na maximum, což znamená 130. Tady si změníme barvu, můžeme si dát, jakou chceme. Jak vidíte, tady takhle můžeme přejíždět. Já dám bílou. Tak, zvolíme si styl písma a nevím, dáme třeba, co dáme? Dáme třeba, co bychom mohli dát, co bychom mohli dát? No, to je jedno, něco tady je, vlastně. Třeba tohle, tak. Máme to, můžeme si s tím, jak chceme takhle šoupat, tak. Teď dáme Ctrl S, jako uložit, já nechám napojmenováno, na plochu to uložím, tak. Teď dáme zpět, klikneme na Pixlr-O-Matic, Computer, ale tady vybereme takhle něco, nepojmenováno, tak. Otevře se nám to první, necháme jak chceme, jak to je, nebo můžeme jako takhle změnit, ale abych nechala to první. Dáme tady to druhý modrý, tady si takhle dáme, jaký chceme efekt. Je to jedno prostě, co chcete. Je tady toho docela dost, tak si může každý vybrat. Já dám hned třeba to první. Můžeme tohle, a jedno, dáme to první. Tak, teď klikneme tady na to další. A tady si můžeme vybrat takový orámování, můžeme nechat žádný. Nebo takhle prostě, takhle. Prostě je tady toho zase na výběr docela dost. Tak já nevím, já dám třeba, co dáme, tady ještě něco, třeba Alt, tak. Dáme Save, Computer. Zase jak se nám chce, jaký chceme název, tak. A to uložíme a je to hotový. Takže tímto se s vámi loučím a pokud se vám video líbilo, dejte like, odběr, pokud se vám nelíbilo, dejte dislike a to je tak všechno.